Moderní základní škola. To už nejsou jen šedé třídy, kde žáci sedí jen v lavicích a poslouchají autoritativního učitele. Přesvědčit se o tom mohli třeba rodiče budoucích prvňáčků na dni otevřených dveří k Belské základky. Kromě prvních tříd si mohli prohlédnout třeba odborné učebny a pracovny, které mají k třídám, které si rodiče pamatují ze svého dětství, poměrně daleko. Zářným příkladem je učebna estetických předmětů. Děti si tu mohly zahrát na slavné hudebníky, mohly si vyzkoušet různé hudební nástroje a pak se na své vystoupení podívat v televizi. Ne každý ale takovou slávu unese. Tohle je naše učebna hudební výchovy. Je to dílo, bych řekla, dokonce asi 2 desetiletí. Umožnila nám to přestavba školy, kdy jsme tady měli možnost si nechat udělat jednotlivé schody nahoru, že tady nejsou normální lavice, takže se tady lépe zpívá, lépe poslouchá hudba. A v podstatě i to vybavení, když se podíváme tady tímhle tím směrem, tak tam máme celou řadu přehrávačů. Teď letos se nám tam sem podařilo nainstalovat internet, takže můžeme zpívat třeba karaoke. Učebna přírodopisu sice v současnosti slouží kvůli nedostatku prostoru jako kmenová třída, přírodopis se tam ale samozřejmě vyučuje. Neznalý návštěvník by si snadno mohl splést se zoologickou zahradou, v tom dobrém slova smyslu. Děti v této učebně chovají zvířátka a starají se o ně. To je učí samostatnosti a odpovědnosti. Učíme se o plazech, vytáhneme hada, učíme se o obojživelnících, máme tam žábu. Probírali jsme ryby, máme tam rybičky, vytáhne se ryba, šahnou se, jak je sliská. To jsou věci, které si myslím, že takhle by se dneska mělo učit. No. V učebně přírodopisu rodiče kromě pana učitele prováděli děti. Je-libo kaktusový čaj, není problém. Podobně tomu bylo i v dalších učebnách, třeba té jazykové, která je vybavená sluchátky pro každého žáka. Žákyně tady vyprávěly rodičům třeba o projektech, které v rámci výuky dělají. Určitě jsme spokojení, protože tady máme posluchové sluchátka, uděláme různé projekty, kde jsou tady pak vystavený a je tady super atmosféra při těch hodinách. Je to vlastně fajn, protože to jen tak každá škola nemá a máme prostě tu možnost používat ty přístroje. Kromě toho si mohli rodiče prohlédnout třeba také knihovnu, učebnu dějepisu a v neposlední řadě také dílny. Dneska ty žáci mají hory počítačů, mají televizi a dneska šikovnost a zručnost trošku od těch žáků mizí. A právě v těch dílnách se učí právě o těch šikovnosti a dovednostech, které lidé posledně zapomínají, protože všechno se dá koupit, všechno se dá sehnat, ale ten pocit z toho, že jsem si něco udělal, že to je moje práce, že jsem dal kus naší šikovnosti. To je, myslím, nejkrásnější, co může být. Mezi svěráky a tabulí popsanou kótami a nákresy jsem si vzpomněl na to, jak jsem do dílen k panu Koutníkovi chodil i já. A musím přiznat, že nebýt dílen, možná dnes ani nevyvrtám díru do zdi nebo nepoznám rozdíl mezi pilníkem a rašplí.